že jako jsme tam jako prodávali v podstatě jako holky. Dneska nemůžeš holku pozdravit na kafe, protože dostaneš půl roku. A co, a ty vás víš, kolik je zapsaný? To je to hovar, vidíš, ale píš, hop, hop, jako kloka, skáču, jako skoka. Já. Jsem si... Pane Genzer, co byste ho vzal do náruče? Já jsem Primula. Komik a tanečník Richard Genzer se převleká za ženu. Tak neříkej, mám to vyprutý. Cože? Co to je za otázku, ty Mongole? Mně se chce plakat, já jsem nedělal. Právě sledujete Behind the Instagram od Európy 2. Ak vás tento format baví a chcete nás podporiť a vidieť ďalšie nové diely, tak kliknite na tlačítko odebírať tu dole pod videom a zanechajte nám tam aj nejaký komentár. Takže poďme na to. Asi to zkrátíme, ne? O tyhle ty keci, ty vole, co ty tady, ty vole. Ti chutnal na Vyšehradě. Já jsem Primula. Dobro. Ty vole, kde jsi to zase, no a teď já ti půjdu znát, kde jsi to zase chytil, ty? Wagner. Ne. Kde jsi to zase chytil? No, tak co, ty, co vidím, to chytím, ty vole, že jo. Hašek. No. Dobrý. Profesionální úplně. Je. Yeah. Ty už fakt, ale ty vole napovídáš opravdu. Takže práve sa nachádzate na Európe 2, formát nesie názov Behind the Instagram. No. A je to stýdiel, takže vy ste naši stý hostia, tým vám chcem poďakovať. Ty sa ste, ja som 101. A viem, že vy dva ste vážení influenceri a nenávidíte Instagram svojím spôsobom asi. A ja sa tu bežne hostí, ako prvú otázku každého pýtam, že kedy ste si založili Instagram, s tým, že u vás to nejak tak viem, vy ste sa k tomu niekoľkokrát vyjadrovali, a že to hlavne za to môže covid, karanténa, tieto veci. On teď mluví ako Slovák, víš, že to je ako množní číslo, ale mluví ke mne. Jo. Oni to mají, vy ste sa vyjadrovali. Jo. Takže mám voľno. No, takže to nie je na voľba teďka. Práve naopak, vy teraz nemáte voľno, pretože jeho verziu poznáme. Je tak, vy tam máte prvú fotku zo Stardance na Instagrame. Takže... To bolo, když bol Stardance, ale to je asi 4 roky. Ja vám niečo řeknu, mi u tohle rozhovoru bude strašne bolať za krkem. Že sa od mňa otáčiš, no. Tak koukej na nej. To už je debilní, tak když mluvíš, ty vole, tak... Tak když budeš koukať na Bukulka tam, že je tady víc, takhle. Ne, tak ja asi před 4 rokama nevím, ale... Když jsem byl... Ty jsi měl před, můžu do toho skákat? Ty jsi měl před 4 rokama Instagram? No nevím, no poprvé. Bylo to 2018, ta pravda. To je prase, ty jsi nechutnej. Jako blbej rok. Ne, takže tenkrát na Stardance jsi nám říkal, že si to uděláme. Aha. No, a pak jsi se to udělal a pak jsi se tam samozřejmě nějak plahočil to nějak 3 roky a pak pan Suchar si udělal Instagram a za 14 dní ty mě přeskočil asi 3x. Proč se navzájem nesledujete na Instagrame? Já to nechci vědět, co on dělá, protože já bych mu nadával určitě. Aha. Já jsem snažil vychovávat zbytečně už několik jako desítek let. To jsem počul, že vy jste jako, že jeho otec. No to tak mám, no. A já to sledovat nemusím, že mi to všechno řekne, takže vlastně já se na to dívat nemusím. No. Já to zkoušel, ale pak jsem tam věděl něco a já bych ho hned peskal, jak mu říkal, to nemůžeš dělat takhle, musíš takhle, že bych ho zase jako vychovával asi, no. Vychovával a režíroval a takhle to je, jak jsi tam stál, máš být z profilu, přišel no, si z ale nechci o něm vědět všechno taky zase úplně, že? Já tam taky nedávám všechno jako úplně. Hele, mě to vylostl vlastně strašně rychle. Pak začal už trošku normální život a mě to vlastně přestalo úplně zajímat. Takže vlastně to je jenom proto, abych to ještě jako úplně nevzdal, udržel s tím, že třeba jednou přijde taková spolupráce, která mě bude konvenovat, která mi bude vyhovovat, ale zatím, až mě to, a to už se opakuju prostě, mě to samotnému na sobě vadí prostě, že řeknu, ne, tohle já nebudu, ale přitom bych, jako ty peníze jsou samozřejmě dobrý a upřímně jsou za hovno, jako nikdo z nich se nepřetrhne jako svojí prací za to, že dostává za to peníze, nebo nevím, auta, nebo takovýhle, že jo, to je samozřejmě vlastně jako, až je to trapný přece, ty vole. Ale to nemyslím zle, jo, to fakt nemyslím zle, ale že si sám říkám, kurva, tak proč se nevyfotím s tou voňavkou, jako, řekl jsem 100 litrů, oni mi raj, tak co by mě to, kurva, teď to nic nebolí, teď to nic nestojí, co pak se spotím, co pak si tomu nějak extra přemýšlím, no ale prostě neudělám to, ale to neznamená, že bych se cítil jako, že jemu to vyčítám, že já jsem jako lepší, že to nedělám, ne, já k tomu mám prostě takovýhle vztah jenom, to je, mali ste nejaké postihy alebo tlaky z hora, ak ste sa niekoľkokrát vyjadrovali k vláde a kritizovali ju?
To asi není ne, dneska už. To se nefungují takové věci, ne? Jsi to párkrát počul. Jo? Jo. To asi ne, vůbec ne, ne, ne. Každý by se byl politický vězeň jako za něco. No. Nějak perzekovali, ale to myslím, že tohle, to jako zaplať pámu, a to vůbec nevím o tom, že by něco takového jako bylo. Mm-hmm. Určitě ne. Ale hlavně já nečtu, co tam kdo píše. Jasně. Až na výjimky. Jako to, jako viděl jsem párkrát nějakou diskuzi pod to, co jsem tam napsal, tak to jsem zase nebudu kecat, že vůbec, ale jako minimálně. A hlavně mě, že jo, já třeba po nějaký strašně dlouhé době mi tam něco takhle svítí, jsem právě zjistím, že mi třeba někdo před 4 měsícema něco psal, že jo, ale já to jako nepřijmu. Nebo, takže asi některý lidi si myslí, že, jako, že mi nevědět, třeba jako bolí mě strašně břecho, prosím tě, pomoct mi. A já to dělám, já to prostě nevím. No. Já dostal se ale do toho, co jsem byl jako pišnej, že bych, jak se dostal s tím Arenbergem, nebo co no, to bylo, no, jak se dostal do otázky Václava no, Moravce, a tam to řešili. A já byl pišnej, já taky, ale. Frajer natočil něco v autě a oni to řešili v otázkách Václava Moravce. No, to je absurdní. To mě přišlo jako fakt dobrý. To asi nebyl záměr. Ale vlastně mě to pak začalo od někoho chodit, ne? Jako, pusť si Moravce, ty vole, to je bomba. Já jsem vůbec nevěděl, jako o co jde, ty vole, že jo? Že poslední dobou už jsem toho Moravce nesledoval, že už to nebylo, už to bylo furt stejný v tom covidu, že tohle. Tebo jsem říkal, ty krra. A pak ještě po druhý to tam řešili, takže nejdřív mi to přišlo, jako, no ne, je to směšný, je to prostě no, směšný. Ale je to skvělý. Sa pýtam aj kvôli tomu, že v roku 82, keď vyšiel váš film Sneženky a Machry, tak som sa o tom dočítal, že sa stretol s nejakou stranickou kritikou, že tam vlastne v tom závere filmu nemá pravdu, má pravdu jedinec a nie kolektív. A zároveň som sa dočítal, že nejaký vedúci tajomník KSČ v Ostravu z dôvodu toho, že tam mladíci popijajú alkoholické nápoje, tak na istú dobu zakázal premietanie toho filmu. No, takže ak si to vybavujete toto? No, ako... Úplně ne takhle, ale vím, že s tím byly nějaký jako problémy, ale já jsem to asi moc tohle jako třeba, myslím, nevnímal v tu chvíli. Vím, že jsme někam měli jet třeba na nějakou premiéru a oni říkali, ne, jdeme tam, oni to komunisti zakázali. Ale teď je to úplně jiný a svobodný, ať je to jakkoliv. Konec konců i ta svoboda v tom, že se někdo rozhodne, že se bude prezentovat 3., 4., 5., 8. pohlaví, je furt svoboda. Mě to třeba, dejme tomu, může srát nějaký ten, ale spíš to, že takový ten tlak na to, že se v metru v Londýně už nebude říkat dobrý den pane, dobrý den paní, ale nějaký indiferentní oslovení pro všechny pohlaví. Tak a mám pocit, že to dělají, že se tomu chodíme naproti, když ten Marek Ztracený řekne, že se omlouvá za svou písničku, která byla ještě navíc jakože písnička, a ještě jako údajně, já ji neznám, takže teď se možná vyjadřu k něčemu nepřesně. A údajně, jakože vlastně to nemyslel vážně, že něco o ožralým chlapovi, který hrabe na ženskou, takovýhle. A on řekne, ty, já se vám všem omlouvám, já to stáhnu ty písničky. No tak tím tvoří prostě ty mantinely on sám nám všem, jako. A co jako udělal písničku nějakou, teď je to umělec. Nehledě na to, že ještě pochopím Ortel, jako, že to už je teda, ale pan Ztracený, ty byl jako. Tak přesně to myslím, že vlastně... Či... Ale já když mu tu svobodu, že rozdělím jako tu svobodu, že jo, která byla po revoluci tohleto, že my, ta, o čem mluví Michal, že my jsme dřív dělali tyhle pořady a věci takový, kde jsme říkali věci nebo vyprávili o nich tohle a dneska by to vlastně vůbec nešlo. Jo, ať je to o ženských, ať je to, dneska by to bylo rasově nenávistný v podstatě. A tenkrát to šlo, když jsem mu ten rok nějaký, co to bylo 2000-2001, tak tam já, když já tu svobodu rozdělím vlastně, už jako po revoluci, tak si myslím, že tam byla větší svoboda na tohleto vyjádřování o méních, než je teď. A to mluvíme ještě furt o tom, co děláme, to znamená o legraci, o humoru. Ano, ano, o reálně. Nevím, proč, když já si oblíknu, udělá Hitlera, a uděláme si, mimochodem to se stalo mi na tom Instagramu, že my jsme měli kdysi takový sketch o tom, že jak bys vypadal svět, kdyby jsme se lidi narodili bez pravý ruky. Jo, to znamená, že klavírista by hrál jenom jednu ruku, hrál bez druhým oba leva, tenista by podával, musel by stázet sám. No teda, a měli jsme tam i to, že jako říšský sněm, prostě Hitler mluví, něco říká, no a pak hajlou prostě nohama, protože neměli pravý pse. To na Instagramu okamžitě mi to zablokovalo. Nadsázka, a to neznamená, že já, když si dělám legraci,
Takže tím podporuju, že by náhodou snad, ty vole, by zítra mohli vít další lidi, ty vole, jako a začít nám hajlovat tady nohama prostě. A zase odvážet židy někam. Ani to není tím, že jsme náckali, to je prostě jenom nadsázka té věci. Jasně, no. Já jsem se prostě za to pýtal, že prostě ten Marek Ztracený, že ti to vlastně je cesta k ještě větší cenzura, to jako se k tomu postavilo. Jasně, on. No, jo, a to jsou takový ty naše, že jo, to je proto, si myslím, že to i s těma Američanama, s těma Černochama, že to taky si myslím, že chápu, když by politickou sílu měli Afroameričani, nebo tyhle ty, a uzákonili si, že ty vole, bílí musí dělat to a to, tak to jako chápu. Ale tady si myslím, že to je opačně, že někdo jim chce dát najevo, hele, promiňte za všechno, co jsme vám udělali, jo, a my vás teď budeme obsazovat do filmu a ve filmu musí být ten a ten a ten a ten, že to dělají, že to je jako opačně. Jak jste měli 10 000 honorár v té době, který jste za to dostali? To jsme ho vzali rodiče za trest. Asi ve filmu to máš za to. Nebo jsem si koupil cigarety? Za 10 000 v té době? Bude to celá asi dost cigarety. Já si vím, jak to bylo. Ty, já myslím, že 10 000 je moc teda. Si myslím. Mohlo být takových 30, 40 dní, 100 korun. Nevím, možná to bylo, nevím, nevím, nepamatuju si to, ale tak to už jsem, jsem utrácel asi za oblečení, za cigarety, za alkohol. Určitě jsem, myslím, že jsem si nekupoval knihy. Za ty peníze. Ani na knížku se stále. Myslím, že ne. Já si vím, jak to dopadlo, jsem dostal prachy. Šli se do depresa tam, tak, a tam asi Fernítek, to je cigárka, Hermelín. To možný. Tak ještě posledná otázka k tomu. Snowboardiaci byli takým volným pokračovaním, alebo ani pokračovaním, ale skôr inšpiráciou. Potom vlastně byli Sneženky a Marchy po tých 25 letech, čo úplně nezafungovalo. Vy teraz píšete, alebo teda máte rozrobený film, co pak je to za mazáka. Tak vlastně v čom to bude lepšie než tie Sneženky a prečo Sneženky pokračovanie vlastně tak jako nevyšli úplně? Myslím, že Sneženky nevyšly a vlastně nemohly vyjít, protože to bylo úplně jinak, už to byl asi jiný žánr. Už to navíc tehdy, když to ten Jon s tím Pelantem psali, tak to byla jejich nějaká jako autorská výpověď, nějak chtěli něco a bylo to, dejme tomu, úspěšný, ale až třeba těma rokama to nabralo nějaký, v té době si myslím, že to nebyla taková pecka, jako, nebo aspoň já to tak nevnímal, jo. A ta dvojka už byla opačně, že jo, to bylo na základě toho, že bylo úspěšný něco, tak na základě toho napsal Radek Jon jakože pokračování. Čili to už nebylo, jakože on by chtěl a přišel s takovou látkou. Takže myslím, že o tom to je. A co pak je to za mazáka, je úplně stejný klasický model. Zkusme najít ještě něco jako dvojku, na čem by se dalo jako vydělat. Jo? Vždy to je iba o tom? Já si myslím, že určitě. Že to je A to nemyslím zlé, jo? Že prostě hledali kluci, ta produkce nebo ty producenti něco, co by je, asi to berou, že ten film byl zřejmě taky úspěšný, jo? A já jsem to chytl a mě to nabídli a já jsem to vlastně udělal totálně jinak, protože jsem si uvědomil, když jsem pak to, co pak je za vojáka, viděl vlastně pořádně až teď, před dvěma lety, tak jsem vlastně zjistil, že to je fakt jako vlastně, i když možná legrační, tak komunistická agitka úplně otřesná. Jako vlastně něco strašně zrůdního, že tam kluci jako parta bojují a schovávají se, jako, ale vlastně to protirežimní, jako, teda prorežimní, jako ukrutně, že jo. A já jsem, ale bylo tam něco na tom samozřejmě vtipného, ať ty honičky nebo naivita toho hlavního hrdiny a tak dál. Takže já jsem to vlastně vzal úplně jinak, abych mohl dodržet sice to, že byli vojáci nebo že byl voják, že má takovéhle vlastnosti a že tam jsou nějaké, jako, když to přeženu, akční věci, ale je to vlastně, chtěl jsem být úplně daleko od toho, je to úplně jinak. Ale já si furt myslím, že to ještě jako zvládli ty kluci, ty Sněženky, jo? Že to ještě natočili opravdu vlastně. Je to jiný, už jako jiný žánr. Na můj vkus jako strašně moc odkazování na ten minulý film. Tyhle ty kliše jedno za druhým pomalu. Ale furt zase myslím, já jsem to dělat nechtěl. Ale je pravda, že pak v nějakou chvilku jsem si uvědomil, že když to budu dělat, tak to bude pro mě výhodnější, protože když to dělat nebudu,
tak se mě bude každý ptát, ty vole, proč to nehrál? A on říká, no, protože to... A takhle dlouho o tom mluvit jako tady. Tak jsem říkal, ty vole, to si to... Proč to nevzala, ty vole? Ne, ale fakt. A samozřejmě výhoda i toho, že bez mě by to měli jako sakra těžký, respektive bez té postavy. To znamená, že jsem si i mohl říct takový honorář, abych se s tím srovnal a už neproděl a respektoval ten scénář, respektovali, co po mně chtějí a to prostě dělal. No. Rok 99, keď začínal Katapult, tiež je to asi je ten Force formátov, ktorý by asi teraz najmenej prešiel z toho, čo ste všetko vymysleli. A to ste o tom, o čem sa mluvil, že jo? Proč? Že to bylo dobrý? Že ako sme tam jako prodávali v podstate ako holky. Jo a jo. No trošku asi by sa to označilo v tejto dobe ako sexizmus. A jo, ty si vôbec nerozumel. No jasne, ty si říkal samozrejme tady... No jo, ty vole, malejte! Ale viem si dneska o ženských, to je to samý. Dneska nemôžeš holku pozdávať na kafe, protože dostaneš půl roku. Žaluje. Takže to bylo takhle, že my jsme tam byli a samozřejmě volejte, kdo jí chcete. Číslo 6 a volejte, kdo jí chcete za sekretářku, může dělat sekretářku, skladnici a tohle. Takže normálně kuplíři, když to takové mi zpátky, normálně kuplíři. Ale to bylo dneska vůbec, jako nejde, to nejde. Já jsem slyšel, ano, poslouchal Evropu a tam říkali o těch Oscarech, že tam nějaká ženská si tam pozvala ty hezouny a že jako vyšetří, že jim udělá covidový test, já nevím, jak to tam bylo. A jako říkali, teď to bylo opačně, kdyby chlap si pozval ženský a ona takhle ošávala, že jim udělá covidový testy, vzala si takový fešáky. Uchylačka? Ne, normálně herečka, ze srandy, pojďte sem, vzala si toho Aquamena, nevím, jak se jmenuje tyhle ty, že ti udělá test a takhle je tam ošávala a tohle to udělá opačně. To udělat jako, že chlap si tam pozve pět ženských, jak vás vyšetřím a dělal tohle, a takhle ten je mrtvý. Ne. Vůbec to nejde. To je strašný. A v té době byl někdo, kdo by tomu něco vyčítal, nebo v té době se nikdo taky nenašel? Nebylo, ať to bylo, myslím, že ne, ať to bylo tele, to bylo Katapult, komunisti jednou snad nás zažalovali. Jednou a to pokud vyřešil Železný, že to bylo něco, jsem řekl, že komunisti furt žijou a že to je nejlepší záhraba. No hele, já myslím, že vůbec o tom posunu celý doby, no, to už osvědčí, už jenom vaše otázka vlastně. No, jasně. Že pro ně to přijde zajímavý. No, to mi přijde jako úplně absurdní, no, že tohle to je zajímavý a my jsme to vůbec neřešili. A takhle ten svět dřív byl normální, nebo podle mýho názoru normální. Takže prvá rubrika je takzvaný partnerský kvíz, s tím, že je tam 5 otázok a chcel by som, aby ste na každou otázku odpovedali v jednej nálade. Takže, alebo emocii teda. Čiže... Stej... Rozumím. Čiže... Hrajeme hru nějakou? Ano. Ne, no, protože mě to připomíná jako partičku, jsem nevěděl, jestli už jsem jako úplně, víš? Tak ano. My jsme teď 4 dny točili a teďka najednou úplně jsem říkal, počkej, co se to volá, jako, jo, takže mě bude veselý, pak bude ožralej, pak bude zapomnětlivý. Pak malinko veš vyhávost. Pravá emocia je, že smutná emocia. No. A otázka znie, že kto z vás dvoch zarába viac peňazí? Michal, to stejně tu emoci nemusel dávat. Michal, on je taky šikovnější a dotáhne věci do konce. Michal. Ne, teď v téhle době jako opravdu Richard. Hraješ v seriálu. Děláš, no vidíš, ale všechno říkáš, že ano. Takže si myslím, že Richard a to opravdu... Co fakt ale jako smutné? Ne, opravdu ne. Co opravdu ne? Je to pravda? No to není. Co není pravda? Já, nic, ne, já nic nedělám, ty vole! Odcházáme, že píšeš. A ty vole, si víš, kolik je zapsaný, ty vole, nesadně, vole. To vole, nepíšu, vole. Píšeš, vole, režíle. Píšeš rok, ty vole. Rok píšeš, ty vole. Co píšeš rok? No ty ne, já píšu rok. Tak vidíš, píšeš rok. A teď mě přece ještě debra, všichni ostatní, si myslím, že mi posílají prachy jako. Tak jim to odevzdáš, ne? No. Tak ti peníze dá. No. Nebo ty ale to píšeš proč... jako, tak si to vemte. Ty vole, jsi namachrovaný, hraješ seriál, vole, chodíš do primy, ty vole, ty okay. Na mě budeš machrovat ještě já, seriál. Já. Dobre, tak se můžeme presunout k té druhé emoci, a to je nahněvaná. A tam je otázka. Druhá ta už byla, právě. Kedy z vás ten druhý viac jako nasral? A můžu odpovědět asi za tebe, ne? A teraz máte být nahněvaný. Teď jsme. Já nevím, ale... Když jste byli na to druhého prostě nejvíc. Já vím, kde jsou moje chyby a co dělám a vím, že ho to strašně to točí. Takže to víme oba, tak vlastně se nemáme co říct k tomu tématu. To byla jaká nálada, promiňte. Ta nahněvaná. Bylo zoufalství. Úplně z nálada mi nevyšlo. Druhá nálada má být taká chlípná. Chlípná? Mhm. No. Taky si budete taky slízký.
No, tak to, to kto z vás dvoch má lepšie skúsenosti so ženami za celý život? Tady si myslím, Michal, tady to asi nediskutujeme, myslím, že Michal. Jo. No, dětská hvězda si byl. No, fakt to myslíš, jo. Mm-hmm. No, ale něco o tom bylo. Co na něm ukáže, jak líbáš, a ti řeknu, jak jsem byl tak. Je to jasný, asi ne. Teraz byste mali být pohoršený. No. Kto z vás dvoch je väčšie prasa? Cože? Co to je za otázku, vole, ty Mongole? Byl jsem dost pohoršený. Jo. No, prase, ty. Prase. Na mě někdo zařve, ježdíš jako prase, jak se sunu na walkingu. No. Byl ten guru Jára, to byl prase. To byl prase. On se ty prasata nějak vynozili, ale... Ok, teraz posledná otázka, z tejto rubriky je stydlivá nálada. Kdo z vás dvoch viac iniciuje sex? Mezi námi? No. Jsem to já. Neříká se, ale jo, jsem to já. Říká se to lehce a... Odmítnout je těžký. Těžší, než to navrhnout, tyho, jako odmítnout. OK. Vás ještě poprosím, abyste se vrátili do roku 1990. A či byste mohli toto zarepovat. Já to asi nezarepuju. Asi nezarepuju. Ty to nemáš rád, to nepíš? Ne, já se bojím strašně. Že se nepokazíš. Ne, nepokazím. To je tak trapný, ty vole. No, tak to se tenkrát spí. To se tenkrát... Jestli to tam to teď začne dělat, ne, udělej to. Co, nebudu? Udělej to. A diváci teraz nevědí, o čo se jedná. No, právě, udělej to. Hop, jo. Jako klokán. Hop, jako klokán, skáču, jako skokán. Já určitě jsem těšil dlouho ruštinu a teď se z toho koukám asi brzo pominu. No, tak takhle to bylo. No to je. Takhle to bylo. A kdo písal text? To si matka na sutra. Matka na sutra. Ne, myslím, že, to nevím, to byl asi Osvaldová asi ne, anebo... Parmové, nebo Ormové, já už se to jako úplně nepamatuju, ale vím, to byl singlík, na druhý byla ještě horší, na druhý straně písnička. Co bylo? Tak neříkej mi, že já to neumím, teď je to jediný, čemu já rozumím. To nemáš? Tak to ti to stáhnu. Ne, asi jo, to no, asi jako pomoci. Vy jste asi první český rapper. Já si myslím, že jo. Já si myslím, jestli se to dá říct jako rap. A si myslím, no, že jo. Měl hadry jako rapper, jestli se to někdo najde na YouTube. Ty no, vole. To asi ne, to nechte bej, to je v pohodě. To je v pohodě. Nějaký zelený legíny, ne? Zelený legíny, takový cihlový boty, zelený dílko, černýho křiváka a šátek na hlavě. Pozor, já jsem, ale víte, co já to vyzvím, že já takhle chodil i po Praze. Musím se napít, nezlobte se. Mě právě zajímá, že v této době už to vyzerá trošku úsměvně, ale v té době, keď se to dělalo, jak jste se tvárili a cítili, keď jste to předvádzali na pódiu? Nám to bylo to, my to bylo v podstatě dělané jako taneční číslo celý, jako se skupinou UNO a bylo to dělané jako taneční číslo a ne jako, že objevili zpěváka nebo že já bych ambice a zpíval, ale to bylo vlastně jako taneční číslo a už se nevědělo kam dál v podstatě, protože jsme dělali všechno v tom UNO, Jacksona a tyhle věci všechno a pak jako se udělalo tady to jako autorská věc a že ten jeden bude zpívat a ostatní budou tancovat. No. Pardon, nemáš vejku? Nemám. Ale mám tam ten spray. No, tak si ho vem, prosím tě. Dík. Všechny, jo, dík. Kebínek na čurání a bude to. Hop. Hop, hop, jako skoka. OK. To jste prahotli? Fakt. Já jsem čel časopise, že to nic nedělá. Je? Dřív to bylo za bolševika, že se nesmí polikat žvejkačky, že vám to úplně střeba. To jsem počul. No, je to, no jasně. Appendix. Já jsem to jednou spolkal, normálně jsem se rozplakal, že zemřel. A potom jsem zjistil, jsem četl v nějaké anglické publikaci, že to jako je normálně, že to prostě nic není. Myslíš, že to komunisti psali proto, aby se jako... Aby se nevykalo. Tak jako když se asi, když jsi za bolševika spolk Pedro, tak to ti asi zůstalo v žaludku a tady to prej ne. Asi mám to zůstat tady teda. Vodu? Dobrý. Jak jsme se bavili o tom tancovaní, vy jste byli jako náhradník Stardance, čo byla vaša největší motivace? Byli to... Náhradník? To... No jako, že jste... jako... Jo, náhradník, no, takhle, já jsem tak... si říkal, zakop tu. No, zakop že... Zakop si náhradník. Tak, no. Tak jsem to myslel. Tak... Myslím, že tam vysedával tyhle čekal, až přijde, až se někdo zraní a já. Můžu já. Jsem to myslel za toho pána koptu právě. No, jasně, no, protože ten se nějak zranil, já si myslím, že mu nic nebylo, že jenom zjistil, že to je těžký a že je línej. Takže motivace to... byl ten honorár, alebo čo? Motivace,
ono, já nevím. Oni mi zavolali, já jsem říkal jo, a jestli to byla nějaká vzpomínka, jestli to byla nějaká vzpomínka, že se zase jako trsnu, nebo tohle nevím, oni mi volali, potřebovali to rychle, jak jsem řekl, že jo, ono nás asi taky, ale to bych se musel dostat ještě o 4 kola dál, když jsem se dostal. A potom asi spíš mě oslovili, si myslím, z toho titulu, že by to, protože jak, jako nějak tam, jo, rychle, to myslím, že potřebovali někoho, aby během měsíce a půl, a oni už 4 měsíce zkoušeli, nebo aby se to, že já na to měl fakt jako 14 dní, tak asi scháněli někoho, kdo by do toho šel a kdo jako má nějakou taneční průpravu, nebo aby no, to udělal. Já myslím, že už ti to kdysi nabízeli a já jsem mu to jako zakázal. Jako, jo, no, tak ti to už nabízeli a... Že nepoje z baráku, jestli jako, ne, jste... úplně zakázal, to ne, no. Nesmí, že jestli tam půjdu, tak... no, takže... Okay. Takže takhle to asi bylo, takže takhle mě asi potom oslovili. No. Se pýtám kvůli tomu, že vy jste dost proti týmto TV shows a... No tak ať si jde za štěstím, kluk, no. A tým pádem se chcem opýtat, že kdo z vás dvoch je jakoby viac na ty věci, jakože trvá z peniaze, že je ochotný viac podliezť něčo kvůli tomu, aby spravil něčo. Tak asi já, ne. Co? Asi to asi nemusíme, nemusíte koukat po obou, stačí se zaměříte na mě. Samozřejmě. Jediný, co snad odbítno, je pornofil ze zvířátky, ale... Vy jste za poslední, který by mi ale vadil na tobě. Jo? Vy jste zmiňovali, že v těch 90-kách ještě mali tu tanečnú skupinu UNO, že jste zarábali tak 100 000 mesačně, a že potom za to zrazu otočilo a zrazu jste seděli s Kočarom, s děťaťom na Vyšehradě a bavili s mamičkami. Tak tam bylo, tam UNO skončilo tenkrát a začal se připravovat muzikál Drákula. A to ještě bylo furt dobrý a pak Drákula skončil a nebylo nic. Nebylo nic, takže já... Také ťažké to bylo sedět na tom Vyšehradě s mamičkami. Tak on kojel. Já jsem kojel. Se zabavil. Tam bylo těžký, to byla spíš bezmoc, že žena chodila do práce a já jsem tak jako se staral o dítě a tak jsem chodil, byl jsem tam jako jediný chlap na tom Vyšehradě, že všichni chlapi byli v práci, takže já s Kočárem a ty ženský se na mě zvykli tak už jako, že třeba za ten měsíc se na mě zvykli tak, že už se mnou povídali jak se ženskou a vůbec jim nedošlo, že jsem chlápat, takže taková doba to byla. Pak se nějak vrátil Drákula, pak byl nějak krysař a tohle, takže se to zase potom vrátilo, ale myslím, že ty půl rok nebo to nebylo nic příjemného. No. A těch 100 000 měsíčně se v té době dalo to bylo být učilo velmi rychle. Já jsem byl hodně šetřivej, takže jsem měl jako v madraci jako hodně. A všecko bylo pryč. My jsme tenkrát vydělávali, samozřejmě jsme jezdili s tím UNEM do Německa, do Švýcarska. A to tak, že my jsme dostávali... Všichni jako... si přivezli auta tenkrát. Já jsem si přivez košili. No. Si... Ale zase dobrý v tom, že on opravdu, ten si to užil. Já jsem si třeba všichni tam šetřili si na auta, že jo, já byl poprvé na západě, takže já šel do Sheratonu na jídlo a takový, tak jsem si to fakt jako užíval a oni si kupovali tam v bursty a říkám, tak proč si to nedáte? Takže já jsem si přivez košili, že všechno jsem tam nechal. A my jsme tenkrát ještě tady jezdili s UNEM po divadlech a tohle to s takovým tanečníma představeníma šachmat a tohle jsme vydělávali jako celkem dobrý peníze jako na tu dobu. No. Potom vlastně v těch 90-kách jste zmiňovali, že jste vlastně absolvoval takové sezení s někým, kdo vám nějakou verbalnou technikou dovedl do nějakého podivného rauše. To bylo to. A že jste přitom, pardon, iba brečel a že to nebylo vůbec příjemné. Jo, to jsem byl tenkrát na nějakým tom, jsem měl nějaký problémy a byl jsem u nějaký paní. To asi nevíš možná. A jsem nějaký problémy, ale ono to nebylo jako hypnoza, myslel, že mluví o Mr. GS, že já jsem na to jako dobrý. Takže ona se s mnou povídala, říkala mi věci, dejte ruce takhle, přivzete oči a já drink. A pak jsem jí povídal věci, nějaký, co bylo to fakt jako zvláštní. Jo. Já jsem jí povídal nějaký věci a tohle a u toho jsem brečel a pak jsem, bylo to nepříjemné, že jsem se zbudil, věděl jsem jako okrajově něco jako takhle, měl jsem takhle úplně mokrý triko. A co jsem jí říkal, jako to nevím, jako do dneška, ale pak mi bylo jako nějak chvilku líp. A pak se to zase vrátilo, a už na ní nemám číslo. Ale takže to bylo zvláštní, ale já jsem na tohle to já nevím. Oblečený, jo, je vlastně, když jsem zmluvil. Nebo mi pak oblíkla asi. Ale tady to je, jak jsme měli v Mr. GS tenkrát nějakou tu hypnotizérku, nebo někoho. No. A jak mě dostala do toho, že furt něco povídala, aby to a ty se si furt smála a mě jako dostala. Takže já si myslím, že přes médium. No, jsem řekl jako moc jako to, spíš, že mě, médium, no, spíš, že mě, spíš, že když na mě jako dlouho mluvíš, tak usnu. No. Takhle jako asi, ale jako takový jako médium. No. Fakt to na mě jako funguje tohle.
Takže jako nevíte... ne, že bych koukal na kivadílko asi, já, no to, nikdo to neskoušel s kivadílkem. A důvod té terapie byl alkohol, alebo? Byly psychické problémy, alkohol, nějak neúspěch, ať profesní, tak osobní a tak. Co? Tak bereš, prosím, že já vím. A co vás klamalo jako v práci? Ne, to je, o tom nechci mluvit, to ví jenom ta paní, no. No, tak jsem zjistil, pak jsem zjistil, že je to všecko jedno, ty ono. Mně se chce plakat, zase no, nejedu. No, fakt, nech toho. Já jsem jenom, to nebylo hezký období. Uh-huh. No, a teď se mi zase vrací. Já jsem se dočítal, že vy jste mu pomohli a dostali jste ho jakoby náspäť, takže čím ano. Konkrétně? Tady v tomhle teďka? No, bylo vyslovně. Já vůbec jsem ti paní říkal, ty vole. Já taky ne, já jsem si... Vyslovně je písané, že Michal Suchanek a kamaráti mu pomohli, aby se Geňa vrátil znovu na vrchol. Takže čo je na tom pravdy, sa chcem no to opýtať. Je určitě pravda, jestli můžu mluvit. Já mi pomohl hodně, to, jako, to je pravda. Už bych asi o tom nemluvil. A já to ani nepovažuji, že to bylo nějaký, jako že by něčím procházel, to zase bych ne, to nebylo, to pozor, to nebylo, to nebylo, ale nebylo mi dobře, to nebylo, jako že jsem chodil po čtyřech a tohle, to vůbec ne, ale nebylo mi prostě, nevěděl jsem, jak dál, už mě plnou, a to ani jsem nevěděl, že je zpátky na vrcholu teda, tyjo, jako. No ne, to... Jestli tohle je vrchol, ty krávo. Jsme to se vysoko nevylez. Druhá rubrika je také nezaradené otázky. Najviac nekorektný vtip, který si pamätáte. No ne, jak se říká Černochovi v pilotní kabině? Pilot. To je jako, už jako hodně, víš? Tak to je, to až mě zamrazilo. Otázka, kterou vám ľudia za celé roky najviac pokladajú. Kde máš toho druhýho? Máš toho druhýho a potom při focení, klasická věta. Pane Genzer, co kdybyste ho vzal do náruče? Okay. Co kdybyste ho vzal do náruče? Protože všichni chtějí fotku veselou, jak ho držím. Takže to jsou no, asi ty... Pak jsou ty subjektivní, tady je to jako suchánku, no, ty vole. A teďka řeknu, tak to je super, to si musím napsat, to jsem ještě neslyšel. Okay. Aké najväčšie fake news po české drbíky ste o sebe počuli? Nejaké výmysly? Ja myslím, že si prodal v kasínu 10 mega. Ja? To si pamatuju, no. Jo? 10 mega si prodal v kasínu. Fá? Hm? To by byl pyšnej na sebe ešte. No, to byl taký pyšnej. To znamená, že som tam strašil z 20, ty vole. No, jsem na tebe taký pyšnej, když mi to není pravda, ale chodil jsem si, že mám kámoše, ktorý 10 mega v kasínu, no. Já jsem zase, že jsi hetero, ty vole. Jo? No. To co lidi napíše. Teraz tam takú klasickou otázku, čo sa ľudí pýtam, že kedy sa najviac opili a jak to dopadlo? Tým pádom najväčšia party vážne. Tak to ja toho mám víc, ať mluví von, páč, ja si to nepamatujem. No byli určite, akože strašidelní. Jsme to určite. To bylo strašný, ale... jsme byli mladí a tohle jsme jako tomu dali jako za uši, ale... Jednou jsem nějak zastavil i vlak snad. Jako, no. To bych asi fakt jako no a ten vlak ještě neříkej, to ještě nebude promlčit. No. Ne, to už bude asi, ale zažili jsme určitě, ale... Konkrétně asi nespomenu. Ztratili jsme se v Los Angeles nějak. Ano, ztratili jsme se v Los Angeles. Jako navzájem i. Nejenom výpravy, ale i mezi sebou. No. Jste se našli až další den? Ale oni nás naštěstí našli nějaký úplně jako každýho z nás, jako nějaký lidi a bylo hrozný. To bylo, jsme se do rána prali s nějakým jedním tím krupiérem. S páncem nějakým. No, ty v nějakých... A ty jsi vyhrál takhle? Vyhrál, ale... Jsi 800? Ne, no já už nevím, ale jako ještě jsme dělali machry na ně. Víš, jak se změnil ty prvky? My jsme se opili v Las Vegas, jo. A šli jsme, že si pojďme jako zahrát. Češi, ne? Kluci z televize. A to takhle bylo jako plno a tam takhle byly nějaký automaty. Nás říkali, tak tam něco hodíme. Ale to jsme věděli, dělá nebyla zase. Jo. Ne, no prostě rozdeňoval prachy a padaly z toho ty drobný, ne? Jako, tak jsme to začali dělat schválně a kolem šli ten zbytek těch a my, ty vole, super, vyhráváme. A chodili jsme s tím kýblem furt k tý, že nám, že to měnila zase zpátky. A na sebe, se to tam jsme fakt se dvě hodiny tam furt strkali, tak jsme to jenom měnili, jako no. Kde jste urobili chybu, keď se vlastně stalo to, že z nekonečného reprízovania tele nemáte vlastně ani korunu? To ukážu asi ne. No asi no, ne, tak to, ale... Hele, i kdyby bylo to záměr někoho, alebo to bylo vaše? Ne, to tak bylo daný. Daný to tak prostě, a já myslím, že i ve chvíli, kdybychom řekli ne, tak i přes sebe větší úspěšnost by řekli tak nic, tak se seberte a běžte, takhle to prostě je.
vzdát se těch práv. Tak to prostě je nastavený. A asi jsme nebyli, upřímně řečeno, mě to vůbec, nám to takhle, nám ani navíc nedošlo že tehdy, že bude někdy další stanice nějaká, že, bude, že budou servery internetový, že se tohle ty věci budou opakovat, to nás vůbec, jsme byli rádi, že jsme se tam jako nějakým způsobem jako prosadili, vydělávali jsme peníze, dělali jsme něco, co nás baví a vůbec jsme ani takhle jako neuvažovali. Takže já si myslím, že ani tam nedošlo k žádnému jako střetu, že bychom řekli, ale my chceme práva, že ani tak, takhle to... To vůbec ani ale tenkrát se, to, tenkrát se to ani jako ty práva jako nějakým způsobem neřešili, že jo? Člověk šel dělat jako nějakou věc a to se dneska že jo? Jako řeší, jak když to půjde a tamhle nám plaťte a tamhle. Ale když tam s tím jdete, tak nevíte, jak to bude úspěšný, nebo jestli vůbec jim to stojí za to znovu opakovat. Jo? Takže to podepíšete, OK, ten odstavec tam je, ale neřešíte to. Jste rád, ne, že tu, jasně, že tu práci máte, že to bude takhle, že se to stalo úspěšným. Nebo ten pořad, nebo tady ty to věci. To je tak trošku takový to, že když on mluví o tom, jakože třeba byl ve sračkách, nebo se nedaří, nebo něco, tak vlastně je z našeho pohledu hrozný, že ty lidi to vnímají tak, že jsme furt v televizi, že opakujou, já nevím, Mr. Guess a partičku dávají furt někde a tyhle ty pořady, a že jako to znamená, že máme peníze, no tak takhle to není prostě, no. A tuhle jsem si, opravdu jsem si dal nějak práce, říkal jsem si, kdyby za každou reprízování dali 5 000. A teďko jak to jako jede, jak máš... Tak se vás tady koupím všechno, ty vole. Myslíš se ode mě z domova. Tak máš 20 jako denně, ale nic a jenom se v noci díváš na televizi. Fakt to tam já, teď jsem se zase jako třeba tři díly tele. Ale na tanečníka dobrý zase. Na tanečníka zlatý. To už nemuselo být dál, jakože to zase ještě jako... Ale můj sen byl předběhnout Harapese, tyjo, který jako byl jediný tanečník. Takže mohl ke kulhánem, má nohy. Teďkon jo, a dřív ne. Takže to jsem jako udělal. Ale bez předběhy tenkrát. Já bych se jako profesor. Jestli by běžel si svých botech, ty vole. To je pravda. Když já jim měl taky, já ho předběh a to nejsem žádný běžec. Který váš projekt byl nejvíc finančně úspěšný? Výslovně, keď se pozrieme na to iba z finančné stránky. Já si myslím, že vlastně ta partička, v okamžiku, kdy jsme se rozhodli, že s tím budeme vystupovat i po republice, jako po těch amfiteátrech, divadlech, kulturákách, takže to jsme zažili vlastně, že se dá i divadlem vydělávat jako peníze, ale že jako opravdu, jako projekt vlastně, že jsme, že nás to živilo, a nemuseli bychom dělat absolutně nic jiného. Že to bylo, ano, byl to risk, že prostě se pronajímáme nějak kulturák, jako něco, díky kvůli tomu covidu, to naopak jsme jako odstřelili brutálně, že se v tom točí docela dost peněz, protože to je takový polocirkus, že jo, na těch cestách, ale to asi, jakoby, to byl ale důsledek samozřejmě té televizní partičky. Že to bylo na vrcholu a tím pádem ty lidi to si našli a hrali jsme i dvakrát denně, že jo, tak tím se to taky no, pro velký sály, nebo pro velký sály, myslím na divadlo, nemyslím jako pro muzikanty, ale 800 a takhle. No, ale my asi, já nevím, co říct, jako nej, tak za z toho. Promiňte, mě zvoníte. To jsi ty, jo. Já to mám vyplutý, ale mám tam nouzový režim. Nemáš to vyplutý. Mám to vyplutý. Kdybys tam to měl vyplutý, tak to nezvoní. Ale mám tam nouzový. No, ale to už je další informace. Neříkej, mám to vyplutý. Mám to vyplutý. Nikdo ti to neuvěří, když to zvoní. Ale neumím si vypnout ten nouzový režim. Tak neříkej, mám to vyplutý. Řekni, mám tam nouzový režim, přesto to zvoní. Mám tam nouzový režim, ale přesto mám ten telefon vypnutý. Kdybys ho měl vypnutý, tak ti nebude zvonit, ty vole. Já ti rozumím. Tak do něj nejde prout. To nejde. Když do něj nejde prout, tak ho mám vybitej, vole. Ale já ho mám vypnutý. Nemáš ho vypnutej. Mám ho polovypnutej. Mám ho trochu vypnutej. Co to je polovypnutej, ty vole. Trochu je zapnutej. No. Kdyby se mi něco stalo, tak ne, dal jsi letecký režim, ty vole. Ne. Jenom jsem to takhle cvaknul. Co jsi cvaknul? No tím postavím, tak ti to ukážu. Ty jsi vypnul jako... Že prestal zvonit, tím jste se dohodli. No. Jo, tak nevypnul, pardon. Vidíš, jak to mohlo být celý jednoduchý? Na začátku, kdyby řekl, já jsem se ho nevypnul. Jsme si ušetřili 5 minut. Já vím, ale já jsem si myslel, že jsem ho vypnul. No. Keď som si to tak trošku od oka cez víkend rátal, cena vstupného, počet vystúpení, o čiže asi prišli, tak som sa dostal na docela zaujímavé milióny. Tak jak ťažké to bolo spracovať, že či to fakt tak je, že ste prišli milióny v podstate. No, prišli.
To poprvé, co dělám rozhovor s účetním. Já se teďka jako směju, jo, ale nic veselého to není. To zahosklo, teda jako hodně. No ne, tak to bylo, ještě to bylo samozřejmě, jak jsme řekli v televizi a bylo to celý na vrcholu, lidi to chtěli vidět, což tím covidem jako samozřejmě jako nějakým způsobem se ustřihlo, ale bylo to jako hodně příjemný, hodně příjemný. Já potom neříkejte tu částku teď, já si to potom odvážím a půjdu zase k tý ženský se zdřímnout. Ľudia nám tu beže do tejto kamery ukazujú, ak ste teda ochotní, nejakú fotku, ktorá nebola na Instagrame. Vzhľadom na to, že vy na ten Instagram dávate toho pomenej. Ja kdykoliv sem přijedu, zaparkuju a evidentne pode mnou niekto je výjíždej, tak mi to vždycky ty vole pošle ten rozpozná náraz, lehká kolize vzadu. Fotku, která nebyla na Instagramu? Ano. Já jsem si fotil elektroměr na chatě. Protože jsem neměl brýle, tak jsem nevěděl, jaký tam je číslo. Takže mám tady tu, to je elektroměr na chatě. A přišli jste na to, že musíte šetřit? Alebo aký ne, oni chtěli, chtěli toho zúčtovat. Měl jsem tu paní na tom a ona mi řekla, abych jí přečetl to číslo. Telefonuješ teďka? Co? Ne, volám s tou paní, který jsem to říkal. A telefonoval jsem s ní a ti přečtu to číslo. A říkám, já zapomněl jsem si, říkám, já to nepřečtu. No to položil, jak jsem se ho musel vyfotit. Takže to je... No ale jich mám mraky, ale teďka, abych nezdržoval, mě poslala nějaká paní. A já nevím, to právě bylo na tom Instagramu. Že v Indii, v nějakém baru a že tam sedí člověk, který vypadá jako já. A poslal mi fotku? A poslal mi fotku toho chlapa. Jako fakt jo. Asi tam nějaká indická podoba bude. No. A víš, že jako úplně cizí člověk mi pošle nějakýho pána tyhle z Indie. Tak každý máme svého dvojníka, ne? Jo, já vám ukážu dvojníka. Tady to přišlo prosím. Tak tohle je bomba. Internet začal potulovat fotografie. Jo. Která zcela jasně dokládá, že komik a tanečník Richard Genzer se převleká za ženu a tak to jezdí oděn metrem. A to bylo tenkrát, když jsme dělali Kopečkovi a já tam dám na ruku Kopečkovi, ale... Ne, to chodí fotovým, to vím, no. To je nějaká paní, teda. A proto bych chtěl poprosit tuto paní, jestli by se ozval tady na frekvenci 1, abych se s ní chtěl potkat. No, nebo ať se nechá fousit ty vole aspoň. No, tak tohle to je, to někdo vyfotil v metru. Cítíte se jako legendy? No, asi jo. Jsem se bál, že řekl Řežbejsk. Asi jo. A když to opakujou, vej. Ne, já teď neko, ne, určitě ne, určitě ne. Často se s tím ztratám v komentároch. Hele, já to si to celý život prožívám tak jako takovým zvláštním způsobem, že mám furt pocit, že to nejsem já, že to je jako velká schoda nějakých jako náhod, ty vole, že na druhou stranu pak si umím taky si uvědomím, že nějaký dar asi máme, nebo nějakou schopnost, že to stálo nějaký úsilí třeba, ale to je stejný, jako že já, když by tadyhle teďka kolem prošel, tyho, chtěl jsem říct Nicky Lauda, toho už asi by neprošel, jo, ale někdo slavný sportovec, tak taky bude, ty vole, tak to bude rád, jako. Jo, že já to takhle mám, jsem jako chytrej, to si myslím, že jo. Jako v tom negativním slova smyslu. Protiklady se představujou. Tak vám děkujem pekne teda za návštěvu a za váš čas. Děkujem za pozvání. Taky děkujem. Naschledanou. 2.